Jedinečnou rodinnou atmosféru s vysokým komfortem zažijete v hotelu Maxant ve Frimburku. Přijeďte si odpočinout a nechte o sebe pečovat u Jihočeského moře. Užijte si hotelové wellness centrum. Pochutnejte si v restauraci s převážně českou kuchyní v klasické i odlehčené formě. Mlsejte ve vyhlášené cukrárně s příjemnou předzahrádkou. Hotel Maxant je ideální volbou pro vaši nezapomenutelnou dovolenou.